Krásné nedělní dopoledne, vážené dámy, vážení pánové, my vás po roce opět vítáme na krojové přehlídce, kterou jsme tentokrát nazvali Červená k radosti, Černá k žalosti. Barvy a barevnost krojů a krojových součástí jako znak funkce a lokality. Právě různorodost barevnosti, větší či menší zdobnost, vytkla každé oblasti, podoblasti či lokalitě na Slovensku její ojedinělost. Barva na kroji. Rary prozradila, jakou reprezentuje lokalitu, ale jakou má nositel funkci. Krojová barevnost je významným prvkem, který právě na kroji obdivujeme, neboť po estetické stránce je mnohdy zcela výjimečná. V průběhu přehlídky budeme na kroji a krojových součástkách sledovat barvu červenou, černou, žlutou, zelenou, bílou a modrou, které jsou na krojových součástkách nejobvyklejší. Náš komponovaný pořad pro vás pod hlavičkou Klubu kultury v Uherském Hradišti připravili a slovem budou provázet Ludmila Tarcelová, moje maličkost, a celou přehlídku doprovodí jako vždycky cymbálová muzika Mladí Burčáci s primášem Zdeňkem Staškem. Krásné dopoledne. Připisována ochranná moc. V rámci liturgického roku se výrazně uplatnila o svátcích svatodušních, byla považována také za barvu mládí a proto ji nejčastěji mládenci i svobodná děvčata oblékali při obřadních příležitostech nebo velkých slavnostech, jako byly hody. Červená kornulka je typická pro stárky na Brněnsku, stejně jak i ve šlapanicích a její hlavním stárkovským znakem. Neznám šlapanického stárka, představuje Ondřej Houšt. Typický je jeho černý prstěný klobouk, který je sešitým sformován do tří rohů. Je bohatě ozdoben velkou kyticí, tvořenou umělými květy, třpitivými ozdobami. Pravo je kyce prodloužená rozmarinem, levo dalším pavým perem. Když hody trvaly několik dní na Brněnsku a ve Šlapanici, hodoví stánci měnili kordule podle hodových dnů. V pondělí měli červenou, v
v neděli červenou, v pondělí zelenou, v úterý hnědou, ve středu fialovou a dnes se nosí červená. Ke kalhotám patří také úzký zdobený opasek, zvláštní jsou šle, ukáže nám to tam stárek, které jsou ve výši prsou zdobeným páskem, ze stuhy složené do varhánku ozdobené prýmky. Tak to je stárek ze šlapanic a teď stárek. Nejspetičtější součástí stárky, kterou je dnes Monika Blahová ze šlapanic, je zvláštní způsob úpravy vlasů do takzvané vrčky. Ona se vám otočí. Tuto úpravu vlasů nám zde už předváděla v roce 2017 paní Hana Houšťková ze šlapanic se svojí dcerou. Vlasy se ovíjí do takzvané žičky, pásku ze silnějšího vyleštěného plechu ve tvaru kosti. Okolo této žičky se pak obtáčí oba prameny vlasů omotané červenou stuhou. Typická je pro stárku hlavně šátek červený, který se ovíjí červeno-bílý, který se ovíjí okolo temen hlavy. Červenou brokátovou sukni sice nemá, má zelenou brokátovou, k tomu má přehozené před rukávce třásný šátek, vzadu zelené stuhy. Děkujeme moc krát, šlapaničtí se krásní. Dostupný červený krový součástek zahrneme taky kroj stárky a stárka ze šarnic, které nám představuje Kristýna Uhliarová a Ondřej Mikulec. Šarnice mají svůj vlastní kroj, který sice patří mezi kroje jihokyjovské, ale mají svá specifika. Stárka nosí kroj jihokyjovský a stárek podlužácký. Stárka má zadní žlutý červenou takzvanou pásku, vyšívanou bílými kvítky, předu černý vyšívaný fjertušek a kolem pasu ovinutou širokou pemky zpívající vzadu na pávce. Na dvojích rukávcích je hedvábná kornuska s kytičkou z rozmarínu a bílou pemky. Na hlavě červený turecký šátek nemá, ona má věnčení, a protože je stárka a má vysoké holinkové boty vrapané, krásně vyšívané. Stárek má typické podlužácké kalhoty, které jsou modře šňůrované, barevně vyšívané. V přední části nohavic je zasunutý bohatě vyšívaný kapesník, na mušelinové košili se širokými rukávy je kordulka se bílého hedvábí, na zádech 4 červené vyšívané růže, vpředu je košile sepnutá pentlí, která vyplývá, splývá ke kolenu. Na kordulce na připnutou bílou pentlí, pod krkem hedvábný růžový střapcový šátek. Nízký černý klobouček úzkou střížkou je zdobený takzvanými housenkami a stříbrnými korálky. Nad čelem je barevná vonice se dvěma kosárky. Boty má vysoké, holinkové. Děkujeme moc krát. Červené barvě byla přisuzována magická ochranná moc. Proto se také broj objevovala v oblečení, doplňcích a textiliích souvisejících s významnými životními předěly, jako byl křest a svatba. Nevěsty měla červená barva chránit proti uškodí a na jejich kroji se uplatnila skutečně bohatě, jak vidíte na kroji těchto tří nevěst. Já poprosím, aby zůstala tady nevěsta z Luhačovického zálesí a vracovská a vlčnovská nevěsta se ještě chvíličku vrátí zpátky na pódium. Červená má samozřejmě... Běžte ještě děvčata zpátky na pódium. O vás ještě budu mluvit. Teď budu mluvit o
Anně Marie Janíkové, která je oblečená v kroji nevěsty z Luhačovického zálesí a jak na jejím kroji vidíte, červená má samozřejmě více odstínů. Uplatnila se jednak na soukených střevících, zvaných stříví nebo stříviata, do kterých se oblékají bílé punčuchy s typickým červeno-zeleným vzorkem na kotníku. Hlavním znakem nevěsty je samozřejmě pentlení nebo věnčení, které je velice bohatě doplněno červenými stuhami po obvodu a zlatým dénkem na temení hlavy vystupuje korunka zlatá. A my jsme velice rádi, že tentokrát dorazila nevěsta v zimní variantě kroje, protože ta je doplněna o takzvaný mentlík, tedy soukený kabát podšitý a lemovaný kožešinou, který je z sukna červené, tmavě červené, na Luhačovickém zálesí se říkalo višňové barvy. Co zůstává díky krásnému mentlíku skryto, je soukená kordulka, která byla na zálesí obvykle bledě modrá a nebo také červená. Nezbytným doplňkem ustrojení nevěsty je samozřejmě také úvodní plachta, která byla spojena kopřivovou palíčkovanou krajkou a zdobena zlatožlutou výšivkou, v tomto případě zlatou krajkou. Celý kroj je kromě barevně harmonického vzhledu také krásnou ukázkou velice citlivě sestavené a pečlivě zhotovené rekonstrukce kroje. Díky tomu tedy můžete obdivovat, jak vypadal kroj v Provodově v první třetině 19. století. Mockrát děkujeme nevěstě z Provodova. Jako další bych dopředu chtěla pozvat Magdalenu Novotnou z Vracova, která přichází v obřadním červeném pentlení nebo také družení. Ve Vracově se používá výraz jít ve věnečku. Tato velice zajímavá forma úpravy hlavy nevěsty, kde převážná většina stuh je soustředěná do zadní části hlavy, se ve Vracově nosí někdy od roku 1870, kdy ji údajně zavedla jistá Magdalena Dámová, která se při tvorbě pentlení nechala inspirovat v obcích jižního Kyjovska. Ve svatebním průvodu chodilo vždy několik desítek družiček, od kterých se nevěsta odlišovala jen minimálně. Jejím znakem mohl být i rozmarín obtočený kolem korunky takzvaného pentlíku na temení hlavy, ale jako jediná měla také přes ruce přehozený červený turecký šátek, který nám nahrazoval tu obřadní plachtu úvodnici, která se ve Vracově bohužel nedochovala, ale víme, že i tady byla podle vyobrazení z roku 1836. Přes ten turecký šátek má ještě nevěsta jako znak svého stavu dva rozmarínové vínky. Zajímavé je také to, že toto opravdu krásné a působivé pentlení nebo družení vracovské nevěsty ve 30. letech 20. století odkládali a místo toho se vdávali v červeném tureckém šátku uvázaném takzvaně na talíř. Vracovský kroj sám o sobě je velice zajímavým fenoménem, tvoří samostatný krojový ostrůvek a je pozoruhodná jednak variabilita, i velké množství dochovaných krojů, které každoročně ožívají při císařských hodech, kdy můžete obdivovat několik stovek účastníků krojového průvodu. A když říkám několik, nemyslím třeba dvě, ale až 800 krojovaných. Vřele doporučuji, je to podívená, která stojí za to a vracovský kroj si vaši pozornost zaslouží. Děkujeme nevěstě. V kroji nevěstky z Vlčnova se naplno projevuje také červená barva jako znak lokality. Na vlčnovském mužském i ženském kroji je právě červená barva skutečně dominantní a na první pohled upoutá pozornost.
nevěsty a družičky, ve Vlčnově se říká ale družice, nosili ke svatbě, církevním slavnostem a dnes i k jízdě králů věnec, na kterém jsou typické právě červené stuhy, umně se skládané a přišité k jedné z jeho částí, která se nazývá obálenice. Části vlčnovského pendlení, říká se tedy věnce, se dodnes připevňují na hlavu samostatně. Původně si musela nevěsta uplést několik copů hlavíků, ke kterým se ta zadní obálenice přišívala. Dále se k hlavě přivazovala v přední části červeno-zelená stuha halenka a bohatě perličkami vyšitá gánka se dvěma takzvanými náušnicemi z kopretinu prostřed. Až jako poslední se na hlavu nasazuje nádherný velký věnec z textilních kvítků, zrcátek a foukaných skleněných perel. Znakem poctivosti pak byl u nevěsty rozmarínový vínek a úvodnice, ale tady máme oblečení družice, která doprovázela nevěstu do kostela. Krásná je také červená výšivka, která je pro Vlčnov charakteristická, stejně tak jako červený vlněný fjertůšek, takzvaný štof. Děkujeme družici Nikoli Krupkové.